ten cíl na rok 2021 je pro nás určitě zdokonalit ještě víc náš tracking. Je to něco, co náš vývojář podle mě jako z hlediska hodinový dotace řeší jako úplně nejvíc, protože prohlížeče se vyvíjí, chování uživatelů se vyvíjí, ty prostředí na těch e-shopech se vyvíjí, implementace těch kódů se vyvíjí třeba přes Google Tag Manager a podobně. Sponzorom tejto epizódy podcastu je prieskumná agentúra NMS Market Research, ktorá pôsobí na trhu už viac ako 20 rokov. Vznikla v Českej republike a v súčasnosti má pobočky v ďalších troch krajinách, na Slovensku, v Maďarsku a Thajsku. Spolupráca s NMS pomáha firmám zlepšovať zákaznícky servis, ponúkať kvalitnejšie produkty a získavať nových zákazníkov. Svojim klientom pomáhajú nájsť odpovede na rôzne kľúčové biznisové otázky z oblasti testovania brandu a komunikácie, segmentácie trhu či merania zákazníckej skúsenosti. Vďaka týmto nástrojom sa klient dokáže správne rozhodnúť, ako posunúť svoju firmu ďalej. Klienti, ktorí spolupracujú s NMS, majú možnosť byť súčasťou inovatívneho prieskumu trhu a cez internú platformu majú všetky dôležité výsledky dostupné vo svojom počítači či mobile. Jednoducho povedané, v NMS realizujú prieskum trhu, ktorý dáva zmysel. Choďte na www.nms.sk.sk a zistite viac. Podnikám ste už vítam kamaráta a spolumajiteľa českej afiliét siete eHub, ktorá je postavená na vlastnej technologickej platforme a ktorej dôverujú značky ako mBank, Urban Store alebo Bonami. Milan Pichlík. Milan, čau. Čau, čau. Ako sa máš, Milan? Ako sa darí? Ale už bylo hůř, tak doufám, že bude líp. Doufám, že bude jenom líp. Doufám taky ja. Ty si kedysi prevádzkoval vlastnú affiliate agency a potom 1.8.2019 ste prešli kompletne pod eHub. Pričom ty si v firme eHub.cz SRO získal 40% a zvyšných 60% má Ondrej Hajek. Je tomu už takmer 2 roky, čo ste sa s Ondrejom spojili a budujete eHub spolu. Ako vnímaš tento krok takže s odstupom času po tých 2 rokoch? Hele, ja si myslím, že to bylo asi nejlepší rozhodnutí jako v podnikání, co jsem kdy udělal. Já jsem se vždycky bál, nebo měl jsem špatnou zkušenost s někým vlastně firmu na půl. A moc nám to neklapalo, moc to nefungovalo a to byla jako moje obava do toho jít znova. Většinou jsem si všechno řídil sám, tak mi to vyhovovalo. Ale je to prostě o charakteru, je toho typu člověka. Andrej je prostě super, prostě chytrý člověk lidsky a i technicky. Takže nám to prostě funguje jako podle mě na všech vertikálách, co je potřeba. Vnímám to jako fakt skvělý rozhodnutí. Super, tak to je výborné tak to počúvať. Čiže vy ste si s Ondrejom sadli napor ako ľudia, že ste sa napor sa stali s vás kamaráti a potom ste si povedali, že dáva zmysel ísť do toho biznisu spolu? Ja si myslím, že sme sa tak ako znali z online a že sme sa videli párkrát na nejaký konferenci a že tam jako tý osobní vazby podľa mňa až jako tolik nebylo, že to bylo spíš jako ze začátku víc biznisový a až vlastně postupem času bylo to vlastně riziko pro obě strany, to jako je vždycky, a prostě postupem času se to vykrystalizovalo, že jsme viděli oba, že to prostě bude fungovat a že je to tak správně. Opíš nám trošku toto spojenie tých dvoch sietí. Ty si získal 40%. Ako ste sa rozprávali o tých percentách? Ako ste riešili, kto získa koľko percent, podľa čoho? Ale tak takhle, bylo to vždycky to je taková jako gamble hra na jednu stranu a právě v tomhle tom jsem vycítil, že Ondra prostě v pohodě, tam nešlo ani tolik o peníze, jako samozřejmě vždycky jde, ale vždycky, prostě jsme se podívali reálně na čísla, jakoby ziskovosti těch jednotlivých sítí, podívali jsme se na nějaký překryv partnerů, to znamená, který z affiliate agency přejdou do eHubu, a obecně jako nějaký know-how, který je spojený třeba s affiliate agency, který v eHubu nebylo. A to jsme nějakým způsobem vzali na papír a pak už to bylo jenom o tom, pojďme se prostě domluvit nějak lidsky. Měli jsme nějaký rozsah třeba 30-50%, ve kterém jsme se dohodli, že se budeme bavit. A nakonec to dopadlo takhle úplně, že jsme si prostě řekli, hele, nebudeme do toho pitva, dáme to prostě uprostřed a já jsem s tím souhlasil. A tam já jsem to taky nechtěl koupit, prostě hrotit finančně každý procento, protože si myslím, že to není dobrý pro ten vztah a hned jako do začátku ze sebe udělat takovýho jako ne hamouna, ale zároveň jsem samozřejmě nechtěl tu svoji firmu podhodnotit, takže si myslím, že to bylo optimální. Takže také férové rozhodnutí na základě nějakých čísel.
Jo, přesně tak. Jako čísla byly podklad, ale to rozhodnutí bylo pocitový docela. Ako dlho vám vůbec trvalo, kým jste si zladili všechny procesy? Myslím si, že to bylo tak do začátku roku 2020, že celý podzim a zima toho roku 2019 bylo tak, že jsem začal pomalu chodit do kanclu, do eHubu, pomalu jsme začali implementovat nějaké procesní věci, které nám fungovaly v Affiliate Agency. Já jsem začal dávat ten systém jako takový z druhé strany, protože eHub sice má vlastní platformu, ale když do ní, že já jsem do ní jako neviděl do toho backendu, do toho vývoje, než jsem jako pochopil všechny ty zákonitosti, kdo řeší co, jaký jsou problémy vlastně v rámci vývoje té platformy, protože vyvíjet vlastní software je jako neskutečně komplexní a náročný. A vlastně až v eHubu jsem viděl, jak moc. Jo, vždycky jsem si nechal vyvíjet vlastní weby nebo tak to se vůbec nedá srovnávat s tím, co se děje tady. Jo. To je úplně, úplně jiný vesmír a takže si myslím, že tak ten půl rok, no, než jsem jako všechno tak nějak vstřebal. A vlastně, jako jsem pochopil, bylo to tak, že vy jste přišli so svým týmem do Ondrejových kanceláří. A můj tým, já jsem celou tu firmu stavil remote, takže spíš jsem si nechal pár lidí remote pořád, ale ty už s náma nejsou. Ve své podstatě jsme nabrali nový lidi spíš do kanceláří a už teď máme i nějaký externisty. Takže Ondra ze začátku byl jako trošku zastánce toho, že chce ty lidi mít v kanceláři a já jsem ho potom jako postupem času třeba během toho roku 2020 přesvědčoval nebo přesvědčoval, spíš jsme se tak jako došli do toho, že to vlastně není vůbec potřeba a stavíme to teď část lidí remote a část lidí, až to bude zase možný, tak bude chodit do kanceláří. Tak předpokládám, že aj korona tomu trošku pomohla, že asi ste videli, že sa to asi aj musí mierne robiť remote, alebo tak aspoň tak mixovať. Určitě, určitě. A inak veľa firiem pochopilo, že dá sa vôbec tá firma vybudovať na aj remote ľuďoch, že predtým možno tomu tak nedôverovali, ale keď prišla korona a boli do toho hodení, tak zistili, že to je vlastne celkom reálne. Áno, souhlasím určite. Super, takže teraz máte taký mix. Čo bolo pre teba najťažšie pri tom prechode, lebo ty si vlastne zobral celú firmu, značka zanikla, predpokladám, Affiliate Agency. Čo bolo najťažšie v tých pár mesiacoch, keď ste sa dávali vlastne dokopy a keď ste spájali všetky tie procesy? No, já si myslím, že z začátku to bylo spíš, že jsem si potřeboval jako ujasnit, že všechny ten deal je jako v pohodě a že to jako číselně jako souhlasí, že jsem o nic nepřišel a že se jako něco děje, protože já jsem třeba nikdy firmu jako v offlineu nebudoval a pro mě mít offlineového zaměstnance byla jako možná to byla ta největší změna, že prostě přijdeš do kanceláře a tam si který platíš a vidíš je každý den. Jo. To byla pro mě obrovská změna, jak říkám, všechno mělo prostě remote a ty lidi jsem nikdy neviděl, vždycky jenom proplatil jsem fakturu, kouknul jsem na udělané hodiny, na hotovou práci a hotovo, ale tady musíš řešit i jako daleko víc věcí u těch lidí, když prostě vidíš, jak pracujou, tak řešíš jako spoustu jiných věcí, jako je nějaká produktivita, můžeš lépe optimalizovat procesy třeba u těch jednotlivých lidí, protože se k tobě dostane ten feedback daleko rychleji, když něco nefunguje, když něco trvá zbytečně dlouho, můžeš reagovat prostě pružně. My třeba s klukama, teda teď už je s holkama, máme každý měsíc takový hodnocení vždycky toho měsíce, kde si sedneme a vyhodnotíme vlastně, co se stalo, jak se nějaké věci dělají a jak třeba u těch různých klientů se postupuje. A tohle jsou věci, které v offlineových hodnoceních prostě byly pro mě lepší, že vidíš, jak ten tvůj, sice ten checklist funguje v praxi, jo, a vidíš to jako víc prakticky, než jenom, že ten člověk ti to jako řekne online, protože podle mě online ti řekne jako půlku věcí, nebo je to můj jako pocit. A možná proto jsme ty procesy vlastně ze začátku byly taky trošku challenge, vlastně ty kluky naučit úplně nové věci, úplně jinak k tomu přistupovat, protože Ondra tu firmu vedl do nějakého bodu jinak a ve chvíli, kdy jsem přišel já, tak jsme to začali vést taky trochu jinak. Takže zaimplementovat tohleto, ty lidi to naučit, sladit se v tom, začít využívat víc Trello, víc Slack, víc prostě, víc tyhle ty procesní tooly, tak to byla celá challenge. Boli nejaké veci, na ktorých ste sa s Ondrejom nezhodli? Já si myslím, že spíš jsme si to tak jako vyjasnili. Já jsem ze začátku samozřejmě byl hodně jako žhavej do toho vývoje, do těch vývojových věcí, posouvání toho produktu a pak asi dolehla na mě ta realita později toho, jak ty věci trvají dlouho, když chceš ten kód dělat fakt dobře
a nemáš úplně jako vývojový tým 10 lidí, tak ty věci prostě trvají a musí si jim dávat priority a těch věcí v pipeline jako neuvěřitelné množství. Takže možná v té vývojové části ze začátku to trošku skřípalo, kdy já jsem si říkal, že klasicky máš nějakou v hlavě nějakou feature, kterou prostě musíš mít hned, ale předtím je, že jo, další fronta 20 tásků, které jsou možná důležitější ještě pravděpodobně než to tvoje, takže možná vývoj, no, vývoj byl náročný. A je pořád. Ale ty si nemal žádné předtím nějaké praktické zkušenosti s tímto vývojem? Takhle velkého produktu ne, ale jak jsem říkal, tak webové stránky, obecně cokoliv na WordPressu, nějaké pluginy, tak to jsem zkušenosti měl, jako se spoustou vývojářů jsem spolupracoval už a nějaké jako technické znalosti určitě mám, takže jsem jako chápal ty jednotlivé zákonitosti mezi sebou, jak to může být náročný třeba a tak, ale... EHB je prostě jako úplně jiná aplikace, to prostě není webík na WordPressu, no. Bohužel ta komplexnost toho softwaru je obrovská. Mm-hmm, určitě, určitě. Takže předpokládám, že tam velkou úlohu hraje aj například taká prioritizace právě těch úloh, které posunou ten biznis najviac dopredu. Jo, ale pak máš takový úkol, ten vývoj je vtipný. No. Pak máš třeba takovou věc, jako je přechod na PHP 8, co jsme řešili teď, a prostě to trvá měsíce. A ten vývoj je zasekaný měsíc, jenom všechny komponenty toho systému předělává na PHP 8. Jo. Což mi ten biznis posune, protože že všechno bude rychlejší, všechno bude škálovatelnější a tak, ale reálně to ty jako, i klienti to neuvidí, publisheri to neuvidí, je to taková věc, která se prostě musí udělat a stojí měsíc vývoje, no? Nebo i díl, měsíc a půl. No a ako vyzerá teda ten váš vývojársky tým? Máte tam nějakého manažera, někdo, kdo to vedie, alebo máte iba programátorov a jim se dávají tásky? Tak Ondra má jako do tohohle velký vhled, ten vývoj vlastně řeší od začátku, takže všechno řídí Ondra, co se týče vývoje. My jsme si to tak rozdělili, jako nepřímo, že Ondra řeší prostě tu vývojovou část spíš. Máme tam senior programátora a pak máme frontendiáka, takže máme dva programátory, který to celý vyvíjí, s tím, že Ondra je vlastně takový supervizor toho celého. Mm-hmm. Ondra má na starosti tu technickou část a ty máš na zodpovědnosti čo v tom EHB? Takhle, ono to není úplně tak, že bys Ondra dělal 100% vývoj a já dělal 100% affiliate management a procesy v tom spojený, ale doplňuje vzájemně. Jo, máme i porady spolu ohledně devu, máme porady spolu ohledně vedení firmy, takže nedá se to úplně říct, ale že Ondra ten produkt vyvíjí někdy od roku 2015, bych řekl, jako software rehabu a tím pádem vidí do toho daleko víc než já, když jsem se připojil o 3 nebo 4 roky později. Jo, takže má jako daleko větší know-how a hlavně s tím programátorem spolupracuje už dlouho, takže přesně jako ví, co je, časové náročnosti, způsob zadávání tásků a tak. Takže do toho jsem já ani moc nešťoural, tam to funguje. Takže tak, no. No a keby si mal zadefinovat nějakou pozici v rámci EHABu, tak ty a Ondra, tak ako by to bylo? Ondra by byl CEO a ty by si byl nějaký jiný CEO, alebo ako to máte rozdělený? Tohle to neřešíme moc, my jsme prostě oba tým lídři. My jsme jako, tohle je taky vtipný, my jsme jako přemýšleli nad tím, jak tím našim pozicím jako říkat, protože jako CEO ta firma jako není velká, jo, my máme třeba 15 zaměstnanců, takže to není jako žádná velká firma. A tak jsme prostě oba tým lídři, kluci nebo náš tým, kluci a holky to tak berou, že už jako podvědomě za některýma úkolama jdou přímo za Ondrou a za některýma úkolama jdou přímo za mnou. No, takže a myslím si, že to funguje. Myslím si, že zatím při té velikosti té firmy je to prostě úplně OK, že tam nemusí být nějaká hlava, která rozhoduje všechno. A my máme s Ondrou asi tu výhodu, že se na spoustě věcí shodneme. A když se neshodneme, tak vždycky najdeme nějaký kompromis. Což je obrovská výhoda, si myslím. Spomínal si, že máte tak 15 lidí. Povedz mi viac o tom EHB. Aké to je velké? Aké máte nějaké čísla? Koľko robíte možno inzerentom? Koľko máte partnerov? Prezrať nějaké čísla. Máme nějakých 160 klientů s tím, že se nespecializujeme jenom na e-shopovou vertikálu, ale děláme i lídy, což je jako zajímavá sekce, hlavně třeba bankovní konta. Je poměrně zajímavá vertikála pro nás. V rámci EHABu jsme mezi rokem 2019 a 2020 vyrostli o nějakých 200%.
s tím, že letošní rok bychom to chtěli zopakovat, trošku ambiciozní plán. Co se týče obratu pro naše klienty, tak to bylo možná nějakých 300-400 milionů, něco takového. S tím, že ale do toho samozřejmě je zahrnutá ta lídová vertikála, která se do těch obratových čísel moc neprojeví. A meziročně ten růst je způsobený hlavně tím, že jsme akvírovali i nějaký další menší sítě, než jenom affiliate agency, ale byla tam třeba starší affiliate síť od Mafry e-retail, od kterých máme poměrně zajímavý incidenty, a pak i přechod incidentů od konkurenčních sítí je taky poměrně zajímavý zdroj. A vlastně my ten biznis stavíme na tom, že nechceme být určitě největší, nechceme mít jako prostě spoustu kampaní, protože ať chceš nebo ne, tak tu kampaň ty stojí vždycky nějaký čas v té firmě, ať je velká nebo malá. A i ty malé kampaně, když jich máš stovky, tak prostě sežerou toho času jako nějaké množství a reálný přínos pro ten biznis není příliš velký. Takže je poměrně dost kampaní, poslední třeba tento rok, jako vypínáme poměrně dost kampaní, které nesplňují nějaké naše výkonnostní kritéria, protože víme, že z hlediska času na nich jsme pravděpodobně ztrátoví. Takže snažíme se dělat objem, ale jedem spíš ty větší klienty, nebo klienty, u kterých vidíme nějaký potenciál, se kterými se třeba i sedneme lidsky, a kterým se líbí ten náš produkt, ten náš přístup. A to je, bych řekl, ta naše cesta. Mm-hmm. Takže nebojíte se vypnout kampaň, pokiaľ vidíte, že ta kampaň možno nedává zmysel ani pre toho inzerenta, ani pre vás a vlastně ani pre publisherov. Ano, je to tak. Tak většinou samozřejmě, kdy budeš vypínat kampaň, na který vyděláváš nějaký jako zajímavější peníze, ale bohužel těch kampaní, které jsou nevýkonný, kde je ten výkon malej, je většina. Jo. Je to možná jako těžký přiznat, ale nebo většina. Je jich dost. Je jich víc, než by si člověk myslel. A opravdu, pokud e-shop třeba nemá jako zajímavý produkt, zajímavou provizi, nemá nějaký už zajímavější čísla, tak je to těžký. Jo. Sám to možná víš dobře, když ten e-shop má 200 objednávek měsíčně, začal před rokem, a teprve začíná ladit SEO a PPCčka a dá provizi v módě třeba 5%, tak prostě nemáš moc šancí, jak to mezi ty publishery dostat, a já se jim ani nedivím jako v ten daný moment. Takže snažíme se k tomu už jako přistupovat na začátku takhle, že si prostě řekneme, hele, máme tady v módě nějaký standard, řekněme jako průměr, protože těch dat už máme poměrně hodně, a rovnou to tomu incidentovi třeba řekneme na začátku, než tu kampaň spustíme. Zrovna nedávno jsme na tohleto ladili nějakou taku, aby jsme si prostě sladili i s našima salesákama, a i vlastně s celým týmem, jaký kampaně vlastně vůbec budeme pouštět, jaký provizní hladiny, za jakých podmínek, jaký segmenty a tak. To si myslím, že je strašně důležitý, protože jinak se ta síť prostě zahltí spoustou e-shopů, který vlastně pro toho klienta nemá prostě ten afil přidanou hodnotu, a pak možná na něj zanevře, řekne si, ale to nefunguje, je to malý, hodí mi to 5 objednávek měsíčně, ale tak, no. Takže tomu se snažíme předcházet. Uh-huh. Tak já se na 100% souhlasím, těž vlastně v afiliaci sieti Afial můžeme povedať, že viac e-shopov odmietame, ako príjmame. Ale mne úprimne to je veľakrát ľúto, že poviem tomu e-shopu, že ty si moc malý pre nás, alebo ty nám nebudeš robiť tie obraty, a aj keď on chce vyskúšať affiliate marketing, my ho odmietneme. Ako ty sa na toto pozeraš? No, tak to máš ako s freelancerem. Jo? Freelancer ako takovej má nejaký časový budget, ktorý môže venovať svým klientům, a každýho novýho klienta si poměrně dobře vybírá. Jo? A podľa mňa není nič špatného na tom říct, my třeba i doporučujeme, jako pojďte zkusit, běžte to zkusit někomu jinému. Já s tím nemám problém. Jo. Protože jsou affiliate sítě, který takového klienta pustí, a on tam třeba bude spokojený. Jo. A to, že ho nemůžeme obsloužit my, respektive máme jinou strategii jako z hlediska toho přístupu k těm klientům, tak to nemusí znamenat nutně špatně. Jo. Když mu to jako vysvětlíš srozumitelně, samozřejmě ne všichni klienti jsou tak osvícení, aby to pochopili, ale snažíme se v tom dělat první, poslední, aby vždycky to vysvětlení bylo dostatečné a pochopil, že opravdu
to aktuálně třeba nemá smysl, protože já si myslím, že i pro toho klienta je to nějaká časová investice. Ten afil není pasivní, nikdy není, a pro klient nebo ze strany toho klienta vždycky chceme nějaký čas a nějakou kooperaci s náma, jinak to nemůže fungovat. A vždycky radíme třeba vem si ten čas a alokuj ho třeba do jiných kanálů, který prostě vydělají víc peněz, jako aktuálně. Jo? A ten afil pojďme otevřít, až budeš mít třeba 500 objednávek měsíčně. Jo? Takže takhle k tomu přistupujeme. Určite súhlasím. A veľa nových e-shopov chce skúsiť affiliate marketing a tam ako rázne hovoríme, že pre nový e-shop to úplne zmysel nedáva. Tak. Ako vás ovplyvnila korona? Myslíš si, že vám pomohla trošku v rámci biznisu, alebo mali ste aj nejaké výzvy, s ktorými ste museli bojovať, keď prišla korona? Niečo, čo ste museli možno meniť, alebo prípadne nejaké plány, ktoré vám prerušila? Asi nejhorší vec, nebo byl ten začátek, kdy mohl si to vidět, že jo, na akciových trzích, bylo to vidět všude, kdy byla prostě obrovská jehla prostě propadu všeho dolů. Všechno prostě spadlo, nic nefungovalo, se zdálo, a my jsme to měli úplně stejně. Jo. Ten vlastně afil nebo obecně výkon v onlineu se třeba na 2-3 týdny jako poměrně zastavil. Jo. Jako nic se nedělo, těch objednávek bylo minimum, všichni jako koukali, co se děje. No a pak, že jo, za dalších pár měsíců se stala prostě úplná jako šílenost, která pokračuje dodnes. Jo, ten přesun do onlineu prostě obrovský, ten nákup lidí v onlineu se podle mě meziročně jako znásobil určitě. Ten růst, ta akcelerace toho růstu meziročního bude teď určitě vyšší, než byla třeba mezi roky 2019-2020, tak 2020-2021, aspoň podle našich čísel, musí být jako úplně šílený, protože třeba jenom za březen vlastně naše síť byla na výkonu vánoční sezóny už. No, takže opravdu ten online za mě jako roste úplně strašně rychle a nám paradoxně celá korona samozřejmě pomohla, no, nebo obecně všem online podnikatelům si myslím, že musela pomoct, no, ty, co mají business postavený na online. Kromě teda travel segmentu, pardon, kromě určitých segmentů, kde to asi není úplně optimální, a myslím třeba jako z hlediska e-commerce, kde věřím, že e-commerce jako vyrostne skutečně. Tak jako určitě je tam pár segmentů, přesně ten travel alebo aj sport. Chcem sa opýtať, ty si spomínal, že ste robili akvizíciu konkurenčnej siete e-retail. Ako to prebiehalo? Vy ste iba kúpili ich kampane, ich klientov a importovali ste k vám, alebo ako prebiehala takto akvizícia? Tak pro nás už to bylo ve svým pozici třetí v řadě, že jo? První byla Affil Agency, pak tam byl e-retail, pak tam byl Affilnet ještě, takže už nějaké zkušenosti jsme s tím měli a byl to prostě vzájemný deal, vzájemně výhodná spolupráce, my jsme za ty klienty neplatili tam nějaký podíl z výkonu, protože ten tým v e-retailu se chtěl věnovat jiným věcem a jiným produktům v rámci té skupiny, takže my jsme jim de facto jenom pomohli ty klienty dál jako kvalitně obsloužit, udělat jim ten afil třeba trochu jinak, než byli zvyklí v e-retailu, trochu jinak k tomu přistupovat, a zatím si myslím, že drtivá většina těch klientů je s tím naprosto spokojená. Ale předpokládám, že oni museli měnit i takéže kódy na stránky a takéto technologické věci, je to tak? Ano, je to tak. Většinou je to procesně náročný pro obě strany, to nepopírám, jsou to měsíce příprav, někdy i. Výhodou třeba je, když se přechází jako z určitých krabicových řešení, tak my ty kódy, nebo takhle, Affil partneři si nepotřebují měnit odkazy, což je výhoda obrovská, protože máme na to naprogramovaný vlastní most, takže ty klienti de facto naimplementují ten náš nový kód, jenom ho de facto vymění za ten z té předchozí platformy a jsou ready to go. Affil partneři si ten kód měnit nemusí, ale my jim to doporučujeme, protože z hlediska trackingu bychom měli doměřovat o něco málo navíc než nějaký konkurenční platformy, takže jim vždycky doporučujeme přejít a začít sbírat už i cookies vlastně pomocí našich odkazů, že by jim to mohlo pomoci. Ale není to podmínka. A předpokládám, že aj zmluvy se píšu nové s těmi klientami. Je to tak? Je to tak, no. Smlouvy se taky musí napsat nový. Obecně tyhle ty věci jsou procesně hodně náročný, protože máš balík 15 klientů třeba a teď jako dva ti z toho, že jo, se zabrzdí a ty máš k nějakému datu daný to spuštění.
V e-retailu to takhle bohužel dopadlo, že jsme některý klienty potom spouštěli až po tom deadlineu. Že jsme prostě řekli, hele, máme tady spuštěných 8 nebo 10, ty pustíme a tady ty třeba 2, 3 jsou v jednání, řešíme implementaci, řešíme smlouvy, řešíme něco, pustíme je, jakmile budeme mít všechny podklady. Jo. Tím pádem ta druhá platforma vlastně musí být furt aktivní, aby se nestalo, že by ten partner přišel o peníze. Jo, nějakým způsobem, že co je jakoby základ toho přechodu, nebo ta základní filozofie je, aby partner vlastně nepřišel ani o korunu, aby ten přechod byl co nejplnulejší, jak je jenom možný. Lebo presne, pardon, presne preto to sa pýtam, že vy sa vlastne ako dve afiliét siete dohodnete, ale že či sa môže stať, že ten klient proste povie, že on nejde do tej novej siete a nepodpíše tú novú zmluvu a vy vlastne o ňo prídete. Jo, stane se to, ale myslím si, že to je tak jeden z 50, že se nám to stalo, nebo takhle, my poměrně dost těch kampaní rovnou jako ukončíme v rámci té staré sítě. No, my se podíváme na výkon, na čísla, je tam třeba 50 kampaní a my řekneme, hele, my budeme migrovat jenom 10, jinak to nemá smysl. Jo, tam musí být jasná hranice, jak už jsem říkal předtím, my prostě v sítě máme nějaké metriky a pokud ten e-shop prostě je pod nima, pokud tam nevnímáme třeba i nějakou jako růstovou fázi toho e-shopu, že ten e-shop je fakt zajímavý a roste, takže jako nekoukáme hloupě jenom na čísla a říct, hele, nemáš 500 objednávek, nepouštíme tě, to neděláme, ale většinou jako selským rozumem a nějakou jako konkurenceschopností toho e-shopu si prostě řeknu, tenhle e-shop prostě nechcem, za prvý v tom afilu je vidět, že nefunguje, nemá zajímavou provizi a případně ještě po komunikaci s tím klientem je to ošklivý, ale bohužel to tak je, že s některými klienty se prostě není jako šance dohodnout. Jo. Tam prostě jsou lidi, kteří mají jako různé svoje pohledy nebo jsou že začlenění že úplně svého biznesu zakoukaný a nejsou vlastně otevřený tomu afilu nějakým způsobem ho jako víc řešit, víc ho pochopit a nebo k němu jako přistupovat třeba nějak jinak, protože ten přístup třeba většinou z té původní sítě do té nový, tak ten přístup je jako trochu jiný, na toho klienta máme nějaké požadavky a je to podle mě přirozený, jo, že prostě nemůžeš obsloužit všechny, když by si strašně chtěl a já vím, že to bolí, ale bohužel taková je realita i pro ten business tý afil sítě je to podle mě hrozně důležitý se jako nezasekat na těch malých programech, ale ten čas investovat právě do těch kampaní, které mají ten potenciál být velký, anebo už do těch, který velký jsou. Určitě souhlasím a vlastně je to i pro těch publisherů, pro těch partnerů to nejlepší, když tam mají právě... Ano, to je podle mě jako základ, protože samozřejmě ty těm partnerům nechceš pustit kampaň, za kterou si sám jako nezaručí, že bude mít ten výkon. Tak, tak. Ešte keď sa vrátim k tomu e-retailu, tak potom tá cena tej transakcie sa vlastne od čoho odlišovala? Od tých kampaní, ktoré sa implementujú a ktoré sa úspešne implementujú do e-hubu, alebo sa to vyriešilo potom a potom už záležalo, teda predtým, a potom už záležalo na vás, že čo implementujete, čo si vyberiete, čo si necháte? Samozřejmě to vždycky záleží jenom na těch kampaních, na kterých se dohodneme, že budeme migrovat. Si tam tomu byli poměrně otevřený, tam jako neproběhly žádný, jako, hele, my chceme pustit všechno, ale prostě jsme se dohodli na jako zlomku kampaní, který pustíme u nás a ten deal je potom nastaven na nějaký revenue share z těch kampaní po nějakou dobu. Mm-hmm. Vy jste teda skupili vlastně dvě sítě. Čím si myslíš, že to je, že tie siete, ktoré sa roky tu budovali, tak pomaly vlastne zanikajú? Či si myslíš, že to je tým, že vidia tú konkurenciu a proste nestačia, alebo či to je tým, že možno pochopili tú komplexnosť práce pri prevádzkovaní afiliét siete a proste ich to prestalo baviť? Alebo čo bolo možno dôvodom pri tom e-retaili? Ja si myslím, že to je jako víc věcí, že to asi není jedno, jako jedna věc, ale určitě je to fokus těch lidí na ten daný projekt. Pro nás s Ondrou sice e-hub není full time, každý máme jako svůj biznis ještě jako vedle toho, ale je to pro nás něco, jako pro co dejcháme, je to jako naše srdcovka a řešíme to de facto na denní bázi. Takže možná v tom je ten jako hlavní problém, že ty lidi většinou v těch afiliét sítích už to mají jako takový pasiv, moc to neřeší, nějakým způsobem to běží, klienty pouští nový, jenom když je sami osloví, ten produkt se nevyvíjí, ty afiliét manažeři tam nejsou noví, proaktivita tam není a de facto ta afiliét síť jako běží v nějakých číslech, ale jako nikdy už to nebude zajímavý, protože ta konkurence samozřejmě, když do toho šlape, tak nemá šanci na tom trhu se nějakým způsobem prosadit a udělat to zajímavější. Takže si myslím, že to je jedna věc.
A druhá věc potom bude možná ten precedent toho, že nám ten přechod třeba z Affiliate Agency do eHubu fungoval dobře a biznesově to dává značný smysl. Je to jednodušší pro partnery, prostě partner má jednu velkou platformu než XY malejch a myslím si, že je to ta správná cesta jako v rámci celého toho globálního trhu a v rámci trhu vlastně i v Čechách a na Slovensku, že těch affiliate sítí tady nebude 30 a ten klient vlastně v tom bude ztracený, ale že tady bude pár velkých hráčů, který každý mají nějakou svou unikátní přidanou hodnotu, kterou prezentují, která je buď pravdivá nebo ready. A tak si myslím, že to je správně. Takže jste otvorení například jako eHub aj dalšímu spájání se v budoucnosti? Určitě, ale myslím si, že těch affiliate sítí už tady tolik není, ale myslím si, že do budoucna by tady jako dával smysl nějaký jako velký merch nějakých velkých hráčů, aby tady prostě vznikl nějaký opravdu jako dominantní hráč na tom trhu, protože z hlediska filozofie je ten affiliate furt pro toho klienta takhle, já jsem jako pochopil, že pro toho klienta je strašně špatně pochopitelný. Pro většinu z nich, kromě těch jako osvícených, je strašně špatně pochopit i rozdíly mezi těma affiliate sítěma. Většina klientů neví, že v těch velkých sítích je ten překliv partnerů 95% plus, jo, že vlastně o partnerech to až tak jako není, že to je spíš o tom přístupu té sítě, třeba o té technologii, o nějakých věcech jako navíc. A to jsou věci, které ty klienty třeba nevidí. A když by těch sítí tady jako byl nějaký merch, tak vlastně ty klienti se nemusí jako rozhodovat. Nějaká jedna na tom trhu, třeba Štefan z Dognetu, dělá prostě jako perfektní edukaci, ať už pomocí těch knížek nebo pomocí Commerce Bridge a tak dál. Takže tam si myslím, že je ta správná cesta tady vytvořit nějakého velkého hráče třeba časem. A teraz hovoríme možno o dvou krajinách, že Česko-Slovensko, tak to vnímáš? Ano, ano. Vlastně náš fokus jako takový, my 97-8% výkonu budeme dělat v Česku a na Slovensku, s tím, že ty další země obsluhujeme, nicméně nejsou pro nás biznesově až tak zajímavý a co máme zkušenosti třeba od klientů, kteří k nám přišli a chtěli pustit tyhle ty země a měli je třeba předtím v konkurenčních sítích, tak se to jako výkonově moc neliší. Ty trhy některý jsou zajímavější, těch partnerů je tam víc, ale jsou trhy, který se zdá jako velký, jako třeba Chorvatsko, ale de facto jako ta e-commerce nebo ty affiliate partneři se mi tam jako nezdají jako úplně na takový úrovni a tak osvícený, jako je to třeba tady. Já si myslím, že proti těm trhům jsme jako na míle daleko z hlediska affiliate. Uh-huh. A čím si myslíš, že to může být? Vůbec netuším, ty trhy neznám, ale jenom vím, že když tam jako hledáš nějaký affiliate partnery, chceš hledat nějaký spolupráce, možná je to i jazykovou bariérou, to je určitě jako jedna z věcí, ty tomu trhu nerozumíš, nežiješ tam, nevíš, jak funguje a musíš to jako pochopit z dálky. A to je asi určitě jedna z bariér, takže ty partneři tam jako pravděpodobně budou, ale myslím si, že tam není jako tolik jako velkých hráčů jako v rámci affiliate partnerů, jako je to tady. Ale viděl jsem, že jako eHub expandujete do dalších krajín. Je nějaká krajina pro vás zaujímavá, že tam vidíš ten potenciál okrem Československa? Těžko říct. Jak říkám, ten výkon v těch zahraničních, ať už to bude Rumunsko, Slovinsko, Chorvatsko, Maďarsko, tak možná to Maďarsko je asi nejzajímavější z těch trhů a Rumunsko, ale jak říkám, na poměr jako výkonu té sítě je to pořád malý, těm klientům to tam obsloužíme, samozřejmě do jisté míry, to jako je třeba si otevřeně přiznat, že ta správa toho programu v této cizí zemi je asi trochu jiná než v Čechách, kde v Čechách máme tady základnu jako tisíců partnerů, takže jako rozvrstit ten program nebo rozeslat ten program na ty správní lidi je otázka jako chvíle. V zahraničí těch kvalitních affiliate partnerů není. Naopak, jako problémy v zahraničí, jako obrovský fraud. Když jsi neznámá zahraniční affiliate síť, tak spousta zahraničních partnerů to zkouší. Jo, zkouší to a vlastně to přidělává paradoxně jako ještě o rozvíc práce všechno tohle to sledovat. Samozřejmě jako kontrolujeme, kde co se dá, ale vidíme, že ty zahraniční partneři prostě k tomu fraudu v těch zahraničních sítích jsou prostě otevřený, no, pořád. A mali jste vy například zkušenosti s nějakým fraudem, co by si věděl povedat, nějaký příklad?
Jo, tak v poslední době samozřejmě brand building, bylo to tady hrozně na Twitteru to byla docela smršť. To je obecně jako problém víc věcí. Jo. Brand building je věc, kterou samozřejmě můžeš kontrolovat nějakým způsobem ručně, že zadáváš ty klíčové slovací vyhledávání. Existují reálně asi dva nástroje zahraniční, které dokážou monitorovat to automatizovaně a jsou poměrně drahý. Ale problém je, že tomu jako stejně nezamezíš jako úplně jako rychle, protože ten partner de facto dneska, ti kdokoliv z Affiliate partnerů může vytvořit reklamu na klíčové slovo s brandem tvýho inzerenta a to by může trvat hodiny, dny, nebo i týdny, než na to přijdeš na základě jako jeho výkonu. Jo? Samozřejmě, když tam bude nějaký výkonový, jaká výkonová špička, tak to samozřejmě poznáš rychle, ale když těch Affiliate partnerů třeba v rámci nějaký kampaně 200, a teď nějaký afil partner jako začne ti tam hodit jednu konverzi, tři, pět a začne to takhle jako pomalu narůstat a teď jako musí sledovat jako XY metrik, tak je to problém podle mě i na straně Google tohleto, že existuje nějaká ochrana té doménové známky, nebo existuje, ale je složitá, to znamená on ty odkazy, on ty afilinky na ty brandové reklamy schválí jako jak nic a je to obecně velice těžký monitorovat. My teď vlastně finišujeme deal s jedním z těch dvou toolů, který chceme prostě začít používat, i když je to poměrně dost peněz, ale při tom našem standardu kvality těch služeb už to bohužel jinak nejde, ale i s tím toolem je prostě problém, že to jako úplně neeliminuje, že se to prostě může objevit a ten tool tě zaručí jenom to, že na to přijdeš o dost rychleji, než třeba v řádu nějakých dní, kdy to může být už problém. A ako potom takéto individuálne prípady riešite? Tak my to bereme na sebe, tohle to jsme vzali všechno na sebe jako finančně. Štěstí ty affiliate partneři neměli ty konverze schválený, respektive 99% těch konverzí nebylo schválený, bylo to všechno v pendingu, stalo se to, ty klienti paradoxně se jim zvýšila cena za klik na ty brandové kampaně, takže jsme jim nabídli nějaký kompenzace. De facto vždycky, když se stane nějaký takovýhle problém, tak se snažíme veškeré ty finanční náklady a veškeré vlastně i procesní věci vyřešit na naší straně, protože je to prostě náš problém a prostě se to může stát. Myslím si, že se to může stát každý, nejenom Affiliate síti, ale i každému e-shopu, že který má Affiliate program, ať už kdekoliv, tak se to prostě může stát a může se to stát za minutu, za hodinu, za půl roku, nikdy. Jo, je to bohužel jedna z těch věcí, která se strašně špatně řeší a monitoruje. A je třeba potom jenom, když už se na to přijde, tak na to udělat tam rychlou sekeru tomu partnerovi, zabanovat ho a předejít tomu hlavně procesně, protože jak jsem řekl, pro nás tenhle ten problém byly primárně zahraniční affiliate partneři. Takže teď si na každého zahraničního affiliate partnera dáváme zatraceně velký pozor. Ale takže riešite to celkom striktně, že keď vidíte, že ten partner porušuje pravidla, tak dáte mu ban? Tak brand building tam není jako voucher. Tam není jako žádný, hele, pojď, chci se obhájit, zdroj trafiku a tak dál. Tam není voucher. To je za mě tak výrazný jako porušení těch podmínek, to je, co horšího je vlastně, než jako brand building. Co horší fraud je, než brand building a nějaký cookie stuffing. Jo, tam jako nic horšího už podle mě není. Ja teda možno iba vysvetlím pre niektorých poslucháčov, čo ten brand bidding je. Keď ideme do vyhľadávača, napríklad Google, zadáme nejaký brand, napríklad eHub, tak brand bidding je, že ja by som mal ako affiliate partner kampaň s môjim webom na eHub, s môjim affiliate kódom a vlastne by som bidoval na ten výraz brandový eHub. A ty, Mila, mohol by si vysvetliť, čo znamená ten cookie stuffing, lebo to tiež asi nebudú poslucháči vedieť. To je metoda, která předá cookies do prohlížeče danému návštěvníkovi webu, aniž by ten návštěvník toho webu udělal jakoukoliv akci, která by vedla k běžnému zaznamenání cookies. To znamená, běžný zaznamenání cookies funguje, že jo, na bázi kliku. To znamená, ve chvíli, kdy na mém webu ten návštěvník klikne na nějaký affiliate odkaz, co může být v call to action tlačítku, v obrázku, jako hypertextový link a tak dál, a v tu chvíli já ho nějakým způsobem zatrekuju a předám mu cookies do prohlížeče, případně nějakou jinou trackovací metodou. Cookies je ta nejvíc jednoduchá metoda. A cookie stuffing je situace, kdy třeba ten partner má na webu 1x1 pixel v patičce, a ve chvíli, kdy ten daný člověk přijde na ten jeho web, tak ten pixel se automaticky načte s každým page loadem toho webu a předá se mu ta cookies rovnou tomu
tomu návštěvníkovi, aniž by kliknul na jakýkoliv odkaz. Jo, takže tím pádem předáš ve finále víc cookies a tím pádem je reálná šance, že víc na tom třeba vyděláš. A my už na to máme metody, jak tohleto odhalovat, sice ne 100%, naštěstí se to moc neděje, ale typicky se to děje v nějakých rozšířeních do prohlížeče, kde jako jsou nějaké antiviry a v zahraničí je to jako velký halo, kdy je nějaký strašně populární rozšíření do prohlížeče a tohoto populární rozšíření do prohlížeče si naimplementuje nějaký takovýhle pikl z nějaký afil sítě a vlastně těm všem lidem, kteří ho mají nainstalovaný v tom prohlížeči, tak neustále tam sype kůky z těch afil programů velkých a oni, když nakupujou, tak za to mají provize, no, a to je obrovský fraud tohle. Ale predpokladám, že toto už sa až tak v Československu nerobí, či aký je tvoj názor na to? Ten iframe se bohužel děje. Jo, děje se, hej. Děje, a někteří partneři to prostě zkouší a máme na to, jako vývojově jsme tohleto řešili, aby jsme to v rámci toho našeho skriptu, respektive toho, jakým způsobem funguje náš tracking, aby jsme na tohleto dokázali přijít, protože samozřejmě tomu klientovi jako ono, afil je takový paradoxní, že ten klient kouká na výkon, jo, a teď se kouká na výkon a čím víc to roste, tak řekne, ty vole, to je dobrý. To je fakt dobrý, že jo, výkon v afilu mi roste, ale ono to nemusí být úplně pravda, jo. My můžeme zapojit, nebo můžete se zapojit, když řeknu blbý příklad, 10 takových fraudových partnerů a ten obrat v tom programu bude obrovský, ale ten přínos pro toho klienta bude mizivý, jo, tak reálně, protože ty objednávky by na tom webu byly dokončený stejně, až by tam ten afil byl nějakým způsobem do toho zaháčkovaný víc. Takže je dobrý tyhle ty partnery na to jako nějakým způsobem automatizovaně přicházet, zařezávat a dávat si na to velký pozor, protože sice tomu klientovi neseš takovej výkon, ale reálně potom ta kvalita toho trafiku a ta spokojenost toho klienta samozřejmě pramení z toho, že ty objednávky prostě tečou od kvalitních afil partnerů a víš od jakých a co dělají, za jaký praktiky, takže to je ta cesta. Určitě. A to je vlastně ta dlhodobá pridaná hodnota toho affiliate marketingu. Přesně tak. Možná posledná otázka ohledom eHubu. Vy jste spustili vlastní mobilní aplikaci. Vy si vlastně vyvíjate vlastní technologii, už to tu bylo několikrát spomenuté. Chystáte nějakou unikátnu technologii, o kterou by si sa mohl nějak podělit? Něco, co nebude mít možnost žádná affiliate sieť? Tak ono už těch věcí, které jde vymyslet, už jako tolik není. Samozřejmě furt v rámci té platformy chceme, nebo ten cíl na rok 2021 je pro nás určitě zdokonalit ještě víc náš tracking. Je to něco, co náš vývojář podle mě jako z hlediska hodinový dotace řeší jako úplně nejvíc, protože prohlížeče se vyvíjí, chování uživatelů se vyvíjí, ty prostředí na těch e-shopech se vyvíjí, implementace těch kódů se vyvíjí třeba přes Google Tag Manager a podobně. Takže to je jako v oblast, která se furt vyvíjí a je opravdu složitá, je strašně důležitý jako být v ní furt aktivní, protože třeba že jo, Safari ti zablokuje cookies z třetích stran, Chrome to má v plánu, musíš na to nějak sem dynamicky reagovat. A takže tracking je za nás věc, kterou chceme posunout ještě dál a určitě jsou věci, jako je tracking bez cookies, jako je plnohodnotný affiliate tracking bez cookies a teď tím nemyslím nějaký jenom tracking na základě IP adresy, ale existují technologie, které už se využívají v zahraničí, které dokážou vlastně perfektně změřit všechny affiliate kliky nebo veškerý affiliate traffic i bez cookies. Takže to si myslím, že je nějaká hudba budoucnosti, kterou bychom chtěli nasadit, protože nikdy nevíme, jak dlouho tady s námi cookies budou. Kuky z první strany tady s náma budou asi ještě dlouho, protože ty se používají třeba i pro přihlášení uživatelů, že jo, na webu, nebo filtraci, nebo zapamatování si košíku, když ten člověk odejde z toho webu a pak se vrátí, tak aby ty produkty v košíku měl, tak kuky z první strany tady asi budou fungovat ještě dlouho. A ta druhá vertikála, která si myslím, že pro nás rozdělá, je práce s daty, protože my za těch, nebo eHub existuje 10 let, a máme neuvěřitelné množství dat, který v rámci té platformy máme a který měříme. A aktuálně už teď někdy v druhém kvartálu budeme pracovat třeba se statistikama na úrovni kampaně, který budou vycházet vlastně z těch našich nasbíraných dat, ať už je to schvalovatelnost, průměrná provize a další jako XY metry, který vlastně pomůže tomu partnerovi vůbec vyhodnotit, jak ta kampaň performuje. Protože takhle je to zatím takový jako black box, kde jako doufá, že ta kampaň ti bude fungovat.
a přitom vlastně nemáš jako žádný čísla k ní, který vlastně můžeme zveřejnit. Jo. Samozřejmě nemůžeme zveřejnit ty kampaně všechno. Takže za mě dvě věci, ping a práce s daty, je jako určitě něco, co ten biznis bude posouvat dál. Milan, zaujal má ten affiliate tracking bez cookies. Ako to funguje, keď tam nie sú cookiny? No těch principů je víc, ale takový základní je ten, že jako affiliate partner si na svou webovou stránku nasadí takový skript a ten skript měří všechny odchozí odkazy, které obsahují URL toho daného inzerenta a ve chvíli, kdy se tak stane, ve chvíli, kdy někdo klikne na tom webu na ten odkaz, který obsahuje URL toho inzerenta, tak to pošle dotaz na server affiliate sítě, affiliate síť k tomu přidá parametr a dojde vlastně a vrátí ho zpátky na tom web toho inzerenta, na toho partnera, pardon, a dojde k přesměrování na ten web toho inzerenta. Takže je to taková metoda serverová, kdy ve chvíli, kdy dojde k tomu odchozímu odkazu nebo požadavku na ten odchozí odkaz na tom webu toho partnera, tak vlastně ten server té affiliate sítě vlastně zařídí veškerý ten redirect, přidání těch parametrů a tak dál. Tohle to není ještě úplně otestovaný, jakože to funguje 100% a vždycky dobře. A je to něco, čím se chceme zabývat a zároveň to vlastně řeší i poměrně značný problém, který se třeba nezdá, ale že spousta affiliate partnerů špatně generuje affiliate odkazy, udělá tam překlep, dá tam špatný IDčko, špatně si je změří, prostě spousta chyb, které jako vznikají s tvorbou toho affiliate odkazu a tohleto řešení by třeba jako úplně jmenovalo tu věc, jo? Že affiliate prostě odkaz by se vůbec nemusel generovat. Jo? Je to, podle mě to jako ještě není asi úplně 100% vyladěný, ta technologie jako taková, ale je to jedna z cest. Jo? Druhá cesta je třeba doménový tracking, kde která se používá už teď běžně, ale je to nějaký jenom doplněk, jo, toho celého. Doménový tracking funguje tak, že do affiliate sítě si vlastně registruješ svoji doménu, kterou ověříš, že jsi majitel přes DNS záznam, kam přidáš takový kus kódu nebo takový svůj parametr a tím ověříš, že je to tvoje doména, aby se tam nemohl přidat třeba že Facebook.com a pak by ti to počítalo všechny konverze z toho, co přišly. Takže ověříš si svoji doménu a potom vlastně se může stát, že se ti změří určitá část konverzí i navíc, když třeba někdo přijde z toho tvýho webu a nakoupí na tom webu toho inzerenta i bez toho affiliate odkazu, tak se ti to může přičíst, ale spoléhá to strašně na referál, na tu odkazující doménu a referály obecně, což už je vidět třeba v Google Analytics, že i Google Analytics samotný mají problém s tříděním vlastně různých zdrojů té návštěvnosti toho webu, takže to není úplně jako spolehlivý, no, ale to je nějaký doplněk. Super, super. Tak ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie, veľmi zaujímavé. Ja trošku odskočím od tejto témy eHubu. Zmeníme tému na teba. Ty máš osobný blog, napísal si článok Môj boj s boreliozou na život a na smrť, kde opisuješ, ako už takmer rok podnikáš a žiješ so zákernou chorobou menom borelioza. Povedz nám niečo viac o tom. My jsme tady asi byli dlouho, no. to... Tak povedz taky příběh, že jako to začal, jako jsi vůbec zjistil, že máš sebe boreliozu. Zkusím, dobře, já to zkusím zkrátit, vzít to jenom rychle. Vlastně začalo v dubnu 2020, což je přesně rok teď, bych tak řekl. Prostě jsem byl člověk, který aktivně žije, cvičí 4x, 5x v týdnu, dobře se stravuje, žije takový dobrý work-life balance, nestresuje se, dobře spí. Vlastně jsem se prostě jako zaměřoval na tu dlouhověkost a na svoje zdraví a tak a myslel jsem, že jsem nedotknutelný a nepřemožitelný a tak. A cvičil jsem kalisteniku s vlastní vahou, takže měl jsem jako sílu a tak. Vlastně jsem se cítil hrozně dobře. No a pak jednoho dne jsem prostě dostal angínu, se jako zdálo jako angína, ale už od začátku měla takový jako poměrně silný průběh, strašně se mi motala hlava, jsem pak takovej, nemohl jsem vůbec nic dělat, protože jsem jenom ležel, ani jsem si nemohl uvařit jídlo, bylo to fakt šílený, hrozná únava. A začal jsem chodit po všech možných vyšetřeních a krevní obraz v pohodě, všechno prostě jako zdravý člověk, nikdo nevěděl, co mi je, všechny výtěry z krku, všechno normální. Takže vlastně vůbec nikdo nevěděl, co se mnou dělat. Já jsem vlastně byl furt taková teplota 37,5 nebo 37,2, 37, furt tak jako nic velkého.
hrozný návaly vedra, hrozný motání hlavy, bolesti hlavy a pak se začaly přidávat prostě další věci, jako bylo bušení srdce, necitlivost končetin, brnění končetin, chvíle jsem nemohl skoro ani chodit, ruce jsem potom špatně cítil před loktí, tlak za očima, XY dalších prostě věcí i neurologického charakteru, když se postupně začaly nabalovat, nebyl jsem prostě vůbec použitelný, všechny magnetické rezonance, všechny neurologie, všechny infekční, všechno prostě zdravý člověk, ale jsem úplně prostě na dně, nemohl jsem vůbec nic. No, a pak jsem musel začít trošku jít po vlastní ose, když mi doktoři běžně nebyli schopní pomoct. Byl jsem na to fakt špatně, už jako, že jsem si fakt myslel, že je konec, že, už jako, že tady už jako další, nic dalšího nebude, že jsem jako si všechno užil a že už teď už se jako z toho nemám šanci dostat. Ale prostě něco mě paralyzovalo a vůbec jsem jako nevěděl, co to je, tak samozřejmě výhoda je, když člověk podniká, tak prostě je schopnej jako spoustu věcí jako řešit sám a spoustu věcí jako kriticky nějakým způsobem vyhodnocovat. A i když mi bylo jako strašné, tak jsem prostě googlil a hledal a snažil se vlastně naučit se vůbec, jak jako funguje lidské tělo trošku víc do detailu, naučit se číst ve všech těch testech. Jo, a pak jsem prostě zjistil, že i když máš boreliozu, tak vlastně je strašně těžká jako diagnostika, že veškerý testy, které ti dělají, tak jsou levný ELISA testy, které ti můžou vyjít nebo vyjdou z poloviny negativní, přitom to můžeš mít a tak. Takže jako borelioza vlastně seděla na všechny ty moje příznaky, takový jako multisystémový selhání, kde vlastně nemáš, je problém, že neexistuje jako jeden odborník, který by dokázal zaštítit jako všechno tohleto a podívat se na ten tvůj problém komplexně. Já to vnímám jako ve zdravotnictví jako velký problém zrovna u léčení týhletý nemoci. No a pak, když prostě jdeš za lékařem a s tím, že chceš otestovat na boreliozu jako trochu jinak a pokročilé, tak oni řeknou, že to být nemůžeš, když se léčil x měsíců antibiotikama a že ta nemoc prostě neexistuje a tak. Je to takový boj na x frontách. Jo. Bojuješ sám se sebou, s tím, že ta nemoc tě úplně ničí, bojuješ s tím, že tvoje rodina ti nevěří nebo lidi okolo tebe ti nevěří, protože jako, že ti něco je, všichni ti říkají, že to je psychický, že jsi přepracovaný, ty si říkáš, ty vole, jako nejsem přepracovaný, jo, jako je tak zle, že si to vůbec nedokážeš představit, protože lidi prostě věří tomu lékařskému systému a že když ti všechny testy vyjdou negativní, tak jediné, co ti pomůže, jsou antidepresiva asi, jo, tak to jsem rychle pochopil, že takhle to určitě nebude a že musím najít nějakou jinou cestu. A pak ještě ta poslední věc, se kterou bojuji, jsou samotní lékaři, který nevěří, že ta nemoc v nějaký chronický fázi jako existuje, že můžeš být roky nemocný, aniž by ses jako vyléčil po nějaké jako léčbě krátkodobý antibiotik. No. No, takže takhle jsem prostě si tím prošel tu diagnostiku asi po půl roce nebo po čtyřech měsících jsem tak jako zjistil, že fakt mám tohleto. Objevil jsem drahýho soukromého lékaře v Praze, začal mě léčit prostě antibiotikama, trošku se to začalo zlepšovat, ale bylo to takový kolísavý, furt na prd, nemohl jsem moc pracovat, krátkodobá paměť úplně v háji, prostě takový úzkostlivý stavy, prostě všechno se tak točilo, úplně nepopsatelný si, pak ti prostě odchází třeba stehna úplně, svaly prostě na stehnech, necítíš nohy, nemůžeš ani víc schody, a to se ještě před půl rokem byl úplně 100% zdravý člověk, který ho nic netrápilo, který byl zdravý, měl sílu a teď jsi prostě úplná troska, která jako nezvládne pomalu ani od počítače se zvednout a dojít si uvařit nebo z postele se zvednout. Jo. Takže bylo těžký období, nebo ono vlastně pořád je, ale třeba v posledních dvou měsících nebo měsíci a půl se to konečně začalo jako lámat trochu k lepšímu. Jsem 8 měsíců na antibiotikách, na dvojitech, což je pro spoustu lidí nepředstavitelný, ale je to jedna z věcí, která mi jako trošku pomohla. A pak samozřejmě jako dlouhodobá nějaká přírodní léčba, změna trošku i stravovacích návyků, kterou mám teď v plánu ještě víc vyhrotit a tak, no, takže klona zemenu. A keď počujem tie príznaky, tak to fakt si bola taká chodiaca, taká matoha, že si vlastne asi ani nevedel, že čo sa vôbec deje okolo. Ty vôbec nevíš, čo sa deje, vôbec nevnímáš ako realitu, špatne strašne vnímáš, ako co je realita, co není. Úplně máš jako strašne sa musíš kontrolovať, aby ses vôbec jako nejak jako udržel a strašne soustředění stojí jenom o tom, aby si jako dobře plynule mluvil a jenom, víš, jako všechny ty jako basic věci,
zaběrou prostě strašně moc úsilí najednou. Je to, když jsem byl, vůbec bych si to nedokázal představit, ten rozměr toho, ty paralýzy. Je to prostě něco, jako kdybys byl ožralej, zároveň měl kocovinu, zároveň měl angínu a zároveň uběh 20-kilometrový maraton a všechno dohromady. Jo? A teď se ti to prostě všechno točí takhle v kruhu a ty příznaky a brnění kočí, no, prostě šílenost. A keď si zistil, že to je práve borelioza, tak mal si úľavu, že to je práve táto choroba, alebo skôr naopak si hovoril, že fú, že toto nie je dobré? Ja som k tomu přistupoval za začátku špatne. Ja som chtěl najít chorobu, kterou mám. Ale ta filozofie zatím, nebo ta myšlenka musí být, že se chceš vyléčit. A je ti úplně jedno, jakou máš chorobu. Jo? Takže jsem k tomu přistupoval blbě, ale neulevil jsem, nebo já jsem to tušil, už třeba po těch 2-3 měsících už jsem tušil, že to bude nějaká infekční choroba, takovýhle ražení. Borelioza se prostě v chronické fázi strašně těžko léčí. Je spousta lidí, která se nikdy nevyléčí, pouze se zmírní ty příznaky, takže ty vyhlídky toho uzdravení jako nejsou až tak optimistický. No. Takže nedokážu říct, jestli jsem byl nadšený nebo ne, ale konečně jsem měl černý na bílém, že mám nějakou nemoc a že nejsem na hlavu. No. A čo tvoje okolí už to bere trošku jinak? Už asi chápe tu vážnost té situace, té choroby? Možná až ve chvíli, kdy jsem napsal ten článek. Do té doby si asi, nebo takhle, ono když jsi zdravý, tak jako to, že tvůj kamarád je nemocný, tak jako tě mrzí, jo, ale nedokážeš si do toho vžít a nedokážeš to vlastně jako úplně pochopit, co se děje, když to neznáš sám. Že jo, když znáš angínu, tak asi víš, jaký to je, když máš zlomenou ruku, tak asi jako tušíš, jaký to je, ale tohle to je jako úplně jako next level, jo. To je úplně tak komplexní a tak jako ošklivý až, jo, nebo tak neuvěřitelný, co to s tvým stylem udělá, s tvým, jako se vším, tvůj život se prostě otočí vzhůru nohama a možná, když to hodíš na papír nebo napíšeš ty pocity a ten článek a ten jednotlivý proces, tak možná, až potom ty lidi, co si to fakt přečetli, tak jako pochopí tu vážnost a zároveň jsem to napsal, protože věřím, že existuje jako v Čechách stovky lidí, kteří jsou v podobném stavu jako já a neví se rady a neví, co jim je. Všichni si myslí, že mají psychickou chorobu nějakou a oni žijou prostě ve vlastním pekle, uvězněný sami sobě. Odkaz na ten tvoj článok dáme potom na web podnikastu a určitě odporúčam posluchačům si ho prečítať. Veľmi, veľmi silný článok. Milan, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si sa podelil o toto. Predpokladám, že to asi nie je jednoduché, ale už keď si napísal ten článok, už asi to chceš dať do sveta a už chceš asi, aby tí ľudia o tom vedeli. Určitě. Ja si ešte ako myslím, že je hrozný problém práve v tom, že spousta lidí nemá takový ten jako drive toho podnikavého člověka a že prostě nedokáže jít tolik o tom jako objevováním toho, co jim vlastně je a být kritický vůči doktorům a hlavně třeba i prostředky. Jo. Ten soukromý lékař prostě stojí strašně moc peněz a i ta léčba stojí poměrně dost peněz, ať už jsou to přírodní doplňky nebo i ty samotné antibiotika a tak dál. Takže myslím si, že to může i spoustě lidem pomoct a prostě klíšťata nebo obecně jako borelioza není jasný, za to přenáší jenom klíšťata, není to. Nikdo to 100% nepotvrdí, můžou to být nějaký jiný krvesající bestie. Jo, těžko říct, no. Takže věřím, že třeba když se někdo dostane do té situace, tak mu to pomůže ten článek i pomocí Google třeba najde. No. Tak Milan, ještě raz díky, budem držet palce, aby se z toho čo najskôr dostal a držím palce aj s tvojím biznisom a ještě raz děkujem velmi pěkně za tento rozhovor. Jo, děkujem, díky za pozvání a hezký den. Taky, ahoj.